Przyjdź, słoń wiatr, słoń wiatr. Lecz wiatr, lecz nad wiatrem. Dobry den. Słoń wiatrem! Aniečka, mám ide, ešte mi mám tak. Nahrávame. To je 13. Nahrávame. Tak, dobrý den, já vás tady vítám u naší oblíbené talk show. Dobrý den s Ráním Medvědem. Dobrý den. No a my bychom pro vás měli nějaké ty otázky. Tak se ptejte. Jaká je vaše oblíbená barva? Světla modrá. Jaký je váš oblíbený nástroj? Jako hudební? Uh-huh. Elektrická kytara? Kde bydlíte? V Miloticích. Máte holku? Mhm. Jak se jmenuje? Ivanka. No, vedu tady kroužky, hru na kytaru, hru na klávesy. Taky tak různě pomáhám, s čím je potřeba. Máte rád medvědy? Mám, moc. Kdy si češete vlasy? Kdy? Mm-hmm. Málo kdy. Odhadem hrál na elektrickou kytaru. Je, tak to se asi na nás počítá úplně. No ale odhadněte to? Zkuste to odhadnout. 18 267 krát. To je docela moc. No, to je. Kolikrát jsi hrál na elektrickou kytaru? Jednou. Ale šlo ti to? No. Tak já už se s vámi naloučím u naší oblíbené talk show. Dobrý den s Ráním Medvědem. No už. Dobrý den, já vás vítám u našeho oblíbeného videa. Dobrý den s Ráním Medvědem. No, já tady mám pro pána takovou otázku. Otázky, co přesně na DDM dělá? Tak jmenuji se Dominik a na Domě dětí a mládeže vyučuju výtvarný kroužek. A dělám to tady už 4. rok. Takže přijďte se za mnou někdy podívat i do výtvarného kroužku. Bývá každý pátek od 2 do 6. Od 2? Já nevím, jestli něco nemám. Nemá. No a já jsem si všimla, že aj maluje ty děti jakože třeba na tém, na tém natáčení a na tém. No, tak tady to malování samozřejmě patří k mé profesi, jakožto výtvarník, tak maluju i na obličej, je to teda náročné, ale jak jste si všimli, tak je o to velký zájem, takže naučil jsem se to a dělám dětem radost a maluju je na obličej. A jaká je vaše oblíbená barva? Moje oblíbená barva je fialová. A jaká je vaše oblíbená věc? Moje oblíbená věc? No. To je těžká otázka. Já asi nemám žádnou oblíbenou věc. Třeba počítač nebo tablet? Tablet nemám a počítač ne. To není moje oblíbená věc.
A třeba nějaké to zvíře? Ano, mám, mám kočku a kocoura. A jak se jmenují? Kočka a kocour. Kočka a kocour. Ano, je to kočka a kocour. Já na jména moc nejsem, takže je to kočka a kocour. A máte děti? Nemám děti. A nemám ani manželku. A už nějakou, už se vám nějaká líbí? Ano, líbí. Jaká? No, tak přeskočíme otázku. A jaká je vaše oblíbená květina? Moje oblíbená květina? No, tak i přesto, že moje maminka je květinářka, tak neznám asi ani jeden název, kromě nějaké růže nebo něco takového, takže tak asi se mi líbí růže, rudá. A jaká modrá? Červená, rudá. Červená. Jo? Jaké je vaše oblíbené pití? Moje oblíbené pití? No asi mám nejradši pomerančový džus. Už máme slovou baterii, tak děkuji za rozhovor. Tak zase příště u našeho Dobrý den s ráním medvědem.